Dobrý večer, vážení milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 19. ledna 2020 a já vás vítám v pořadu, ve kterém bude komentovat, jako vždy, Vladimír Kapal, který sedí vedle mě. Znáš mi jméno? A tvoje jméno znám, protože by ho měli komolit jenom ostatní. Jasně. Dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem ráda, že seš tady, zase po delší době se vidíme, jak obvykle vždy na začátku říkám. Takže Vladimíre, jdeme na to, co říkáš? No, já myslím, že bychom mohli. Hned v první zprávě se podíváme do Brusele. Aneb, co se doma upeče, to se doma nesní. Stíhání Babiše je zlé? Řešili to v Evropě, zde jsou české reakce. Obnovení trestního stíhání českého premiéra Andreje Babiše se dostalo na program plenárního zasedání Evropského parlamentu ve Štrasburku. Poslanci se ve zhruba 50-minutové debatě neshodli mimo jiné na tom, zda je Babišova kauza vnitřní záležitostí Česka, nebo by se měla řešit na evropské úrovni, píše ČTK. Zatímco podle české europoslankyně Dity Charanzové za ANO je taková debata irrelevantní, Němka Monika Hohlmajerová, to je ta, co odjela, podotýkám já, od autonehody, prostě charakter, tak ta zdůraznila, že podezření ze zneužívání evropských dotací není interní českou věcí. Usnesení v návaznosti na debatu Evropského parlamentu přijme až na jednom z příštím zasedání. Podle informací ČTK by to mělo být již v únoru. O jednání informoval mimo jiné server forum24.cz. Nemáme nic víc než dojmy, předsudky, možná osobní animozitu a přenášíme domácí politickou bitvu z České republiky na unijní půdu, řekla v debatě místopředsedkyně Evropského parlamentu Dita Charanzová, která byla zvolena za hnutí ANO premiéra Babiše v otázce auditu. Podle ní probíhá standardní komunikace mezi Českem a Evropskou unií. Standardní je podle ní také práce českých orgánů činných v trestním řízení. Ctěme presumpci neviny, vyzvala Charanzová. Bod týkající se jednání českého premiéra označila za zcela irrelevantní a postrádající smysl. Debata v Evropském parlamentu podle ní nese politický podtext a to, že se Europarlament nechal vtáhnout do vnitropolitického boje, označila za nevhodné. Také podle Ondřeje Knotka z hnutí ANO byla půda Evropského parlamentu nešťastně využitá k přenesení domácí politické situace. Kdo se však do Babišových poslanců následně pustil, byl šéfredaktor serveru forum24.cz Pavel Šafr. Podle něj Babišovi poslanci působili v Evropském parlamentu jako ubozí exoti. Jediní poslanci, kteří se v debatě Andreje Babiše zastali, byli jeho dva vlastní straničtí kolegové. Co to tady? Tady nějaká oznámení jenom toto, takže se nelekej. Jo. A také se ho zastal Ivan David za SPD. Působili poněkud exoticky, protože hájili něco, co je pro celý Evropský parlament neobhajitelné, zkonstatoval Šafr. Podle jeho slov Charanzová i Knotek zaujali pozornost pro babišovským fanatismem a ignorováním faktů. Jejich vystoupení bylo v podstatě důkazem o tom, že v Česku není něco v pořádku. Oba tvrdili v rozporu s elementární logikou, že celé téma konfliktu zájmu a neoprávněného pobírání do je jen českou vnitřní záležitost, sdělil Šafr. Charanzové i Knotkovi oponovala například předsedkyně výboru pro rozpočtovou kontrolu Monika Hohlmajerová, která podle níž se nejedná o
českou interní diskuzi. Hohlmajerová zdůraznila, že jí nejde o to, jak postupuje v případu česká justice. Evropské dotace nesmí podporovat oligarchické struktury, zdůraznila německá europoslankyně z lidovecké frakce EPP. Pro Andreje Babiše to byl důkladný výprask a pro Českou republiku zdrcující ostuda. Tento holý a drsný fakt už nelze změnit, dodal Šafr a rozporoval zprávu ČTK, jež hovořila o neschodě europoslanců. Žádná neschoda se totiž v Evropském parlamentu ohledně Babiše nekonala. Pouze se tu dva Babišovi poslanci chovali jako nedůstojní šašci. Nic víc, schoda, že Evropská unie musí zabránit oligarchům ve zneužívání evropských peněz, byla totiž jinak naprostá, dodal Šafr. Serveru Forum 24 poskytla rozhovor také europoslankyně Viola von Kramon-Taubadelová, která označila jednání za přínosné a zdůraznila, že není možné, aby z evropských peněz profitoval politik, jež rozhoduje o dotacích. Musíme bojovat proti oligarchickému systému a zabránit nespravedlivému rozdělování dotací, uvedla mimo jiné. Zástupce Evropské komise Virginijus Sinkevičius na počátku debaty zdůraznil, že Evropská komise má nulovou toleranci pro podvody nebo zneužívání evropských fondů a že se zabývá možným střetem zájmu ve všech členských zemích, včetně Česka. Podrobnosti z auditu eurokomisař nezdělil, neboť jsou podle něj až do skončení celého kontrolního procesu tajné. Řada europoslanců, například Mikuláš Peksa od Pirátů, v debatě vyzvala ta řada v souvislosti s případem českého premiéra k vytvoření systému čerpání unijních dotací s jasnými přísnějšími pravidly. Podle europoslance Ivana Davida z SPD je skutečnou příčinou současného stavu systém Evropské unie, který umožňuje korupci prostřednictvím dotování soukromých podniků. Souhlas, pane doktore Davide. Já už to dál číst nebudu, protože už to není tak podstatné, to hlavně jsme z toho vypíchli. Takže Vladimíre, eurodotaci, tři to věci je jsou neštěstí. Tam zásadní. Ano, no, čtyři, teď si mi napověděla. Za prvé, vlády V4, trošku s výjimkou Slovenska, díky paní prezidentce Čaputové, zásadně odmítají masivní migraci. Proto se na Polsko, Maďarsko a Českou republiku valí jedna vlna nenávisti z Evropské komise a Evropského parlamentu za druhou. V případě premiéra Andreje Babiše, a to nejsem vůbec jeho příznivec, musím říct několik faktů. Za prvé, dotaci 50 milionů dostal v době, kdy to ještě nebylo tak přísně, řekl bych, chráněné, splnil všechny podmínky dané Evropskou unií a potom, co se toto pseudokauza vytáhla na světlo boží, peníze vrátil. To je jeden fakt. Druhý fakt. V době, kdy ještě nebyl premiér Babiš v politice, se začaly čerpat zemědělské dotace. Teď jsem se dočetl, že by Česká republika měla za nesprávně použité zemědělské dotace vracet 400 milionů korun, které byly českým zemědělcům, a znova opakuji, ne Babišovi, ale zemědělcům, vyplaceny prý nějak neoprávněně, že tam bylo něco poškozené. Je to zajímavé, že to přišlo zase v tuto dobu, kdy tady i ústy premiéra Babiše odmítáme tu masivní migraci. Další věc je ta, že poslanci Pirátů, tak ti jsou samozřejmě ve frakci zelených a to jsou nejhorší ničitelé Evropy, kteří jsou v Evropském parlamentu, tak vždycky žalují do toho Bruselu nebo Štrasburku, jak jenom mohou, jak jenom by mohli poškodit. A tak já se domnívám, že tyto problémy s premiérem Babišem by měly být vyřešeny v České republice, protože se to týká Česka. A poslední fakt. Veškeré evropské dotace
schvalují čeští úředníci, kteří jsou k tomu vyčleněni, kteří přesně hledají, aby to bylo v rámci evropských norem. Poté se jejich nález nebo ukončení toho zkoumání posílá do Bruselu, do evropským byrokratům, a ti před tím, než to vyplatí Evropa, znovu posuzují, jestli tam byly dodrženy všechny normy nebo nebyly dodrženy normy Evropské unie, než se poskytnou dotace. A v případě, že se tam nic nenajde, a to jak u nás, tak v Evropě, ty úředníci, pak se evropské dotace vyplatí. A to, že pomocí korupčních evropských dotací se napomáhá určitým vytipovaným lidem, podnikatelům, firmám, soukromým podnikům, i politikům, je naprosto zřejmé. Celý systém evropských dotací je totiž korupčně založen. Tam je evropská korupce uzákoněna de facto. A tak ti, kteří na to teďka nadávají, kvůli vzhledem k majetku premiéra Babiše, 50 milionů je zanedbatelná částka, uvědomme si jenom jednu věc, prosím vás. 50 milionů korun je 1/5 ceny dostihového koně, který koupil největší náš oligarcha Kellner své dceři. Tak on, o tom se teďka tady bude hádat i Evropa. A utíkají tady miliardy. Ale hlavně tady se to velice přísně posuzovalo. Ministerstvo financí pod vedením Miloslava Kalouska neshledalo žádné pochybení. No a je pravda, že v té době platili jiné zákony, než platí v současné době. Takže to konání tam bylo poplatné tomu zákonu, který v té době byl. A to, že tady někdo teď křičí, no tak ono je to o něčem jiném. Tady je to o tom, že prostě se cítí odstrčení již delší dobu neúspěšní kandidáti, kteří by si rádi zase lízli. A jsme u toho, jak jsem i říkal. A těch dotací. Jak jsem říkal, tady se teď hledají vši na těch státech, především V4, které nechtějí masivně se nechat zaplavit migranty, a tak se hledají vši. Už se chystá žaloba na Poláky, už se chystá žaloba evropská na Maďary, už se chystají tady na našeho premiéra Babiše. A znova říkám, jenom Slovensko zatím z toho je, řekl bych, vyloučené, protože paní Čaputová veřejně, jako s odkazem na Brusel, prohlásila Šerešová loutka, že by Slovensko mohlo přijmout 200 až 300 tisíc imigrantů. Jo, takže je to úplně jasné, odkud vítr fouká. Já se domnívám, že tohle to je jenom zástupný problém těch 50 milionů Čapí hnízdo, že to všechno je uměle vytvořené tím debilblokem, který nedokáže přenést přes srdce, že Andrej Babiš převálcoval ty jejich strany, a proto se takhle mstí, včetně Pirátů samozřejmě, protože ty jsou jedna banda s nimi. Je to normální, a teda normální by to být nemělo, ale v současném nedemokratickém systému fašizující se Evropské unie je to naprosto běžná záležitost, že se trestají určití politici, určité státy za jejich vnitrostátní postoje. Ano, to, co se doma upeče, to se má doma sníst, ale tady se jedná hlavně o to, že oligarchové do politiky nepatří. Neměli by tam vůbec chodit. Z toho důvodu, že budou v první řadě hájit svoje zájmy a ne zájmy tady toho státu, tady toho národa. A ještě další věc, proč by tam neměli oligarchové chodit do té politiky, zaprvé, jak jsi řekla,
tak za druhé jsou vydíratelní. No samozřejmě. Velice vydíratelní, právě proto, že většina těch oligarchů se nesoustředuje jenom na působení v tom svém státě, ať už se jedná z kteréhokoliv státu, ale ty jejich podnikatelské aktivity, těch velkých oligarchů, jsou rozprostřeny po jiných zemích, například u Andreje Babiše i v západní Evropě. A z tohoto důvodu by ten oligarcha do té politiky neměl chodit. To je to, co jsem říkal. No, říkám, že jsem ti dával za pravdu. Podíváme se na další zprávu. A sice na včerejšek. Sobotní kongres ODS měl nečekaný vývoj poté, co delegáti nezvolili Alexandru Udženiu první místopředsedkyní, ačkoliv kandidovala v první volbě jako jediná, byli navrženi Zbyněk Stanjura, Marie Kubíková a Alexander Vondra. Největší rozruch však způsobil na sociálních sítích právě Pavel Novotný a jeho nominace a samozřejmě také jeho kongresový projev plný vulgarit, kreténi a strana ubožáků zní některé z reakcí na adresu občanských demokratů. A já to teď jenom tak rychle shrnu. A nazvala jsem to teda léčba. ODS je nemocná strana a musí se léčit. Tak zvolili takové pilulky Novotného a Sašu Vondru. Já jsem si poslechla, jak teda Novotného, tak i Vondru a musím říci, že jsem byla šokovaná, ale ten projev Novotného, to bylo opravdu něco, protože tenhle skřet, který se tam mastnej opíral o ten stojánek, o ten pultík, tak to byla chuťovka už jenom ho jaksi vidět. A samozřejmě, že on se soustředil hlavně na sebe. On se prostě tak miluje. On tam neustále mluvil o tom, že kdyby zavolal Petr, takže hned složí legitimaci, ale že ho potřebují, protože on je právě ten lékař, to říkám já, ODS, kterého nutně potřebují. A abych to zkrátila, nejvíce mi líbilo, když odcházel, tak těsně předtím řekl, že přeje Babišovi a ODS, aby skončili tam, kde, kam patří. A tak to jsem si říkala, ano, tak to měl pravdu. Já jenom propadlišti dějin. Lituji jedné věci, že ho ta banda z ODS do toho svého místopředsednictví nezvolila. Protože není nic lepšího na zánik této strany, která byla stranou klientelistickou od svého začátku, už za založení Václavem Klausem starším, až do současné doby, tak by pro ní nebylo nic lepšího, než aby dali do jednoho z místopředsednických míst tohoto ubožáka, protože nic jiného než ubožák to není. A můžu říct jednu věc. Já jsem to teda neslyšel, ten projev, protože jsem měl jinou práci, ale slyšel jsem některé jeho dřívější projevy a já se musím přiznat, že já mu vůbec nerozumím. No, ten člověk tak drmolí, neumí mluvit, takže tady by snad měl být přijat zákon, že lidé, kteří chodí nebo se chtějí vecpat do politiky, takže by měli umět srozumitelně mluvit. Vladimíre, tady to jeho drmolení bylo ještě umocněno tím, že na něj tlačili, že má jenom určitý časový úsek. Tak a on se snažil v tom úseku říct úplně jako všechno, co nejrychleji a ještě se k tomu zadrhával. A tak bylo to opravdu, bylo to zoufalém. Stát se tomu, že každému samozřejmě, že zadrhne. Ale tohle to byla teda... No to byla komedie, to je opravdu šašek. A já se k němu ještě vrátím. Já bych jim tomu měl ještě jednu připomínku z historie, dávné historie. Jeden z nejlepších řečníků byl známý Cicero. A tomu, ten, když se učil hovořit, tak měl za prvé měl slabý hlas, za druhý zadrhával a za třetí mu skubalo rameno. Takže on se z toho snažil poučit a poučil se z toho. Mluvil před zavěšeným ostrým mečem nad ramenem do moře a v puse měl oblázek, aby mluvil pomalu a jasně. Pak se s ním stal nejslavnější rétor antiky.
A jednom k němu je přišel... Je to i návod pro každého, kdo se chce naučit s nějakým handicapem mluvit. Tak. A jednou k němu přišel, a to je ta poenta toho mého povídání, velice ambiciózní mladík, který se chtěl dostat z patricijského rodu samozřejmě do senátu a chtěl být stejným slavným řečníkem, jako je Cicero. Ten člověk neuměl vůbec mluvit. Mluvil tak, že mu Cicero nerozuměl. Koktal, zadrhával se. Ta jeho řeč neměla význam, neměla smysl. A Cicero se na něj koukal a říkal, ty nemůžeš být senátorem a řečníkem. Ty se nejvíc uplatníš jako pasák kos. Těm ta tvoje řeč a to tvoje drmolení vadit nebude. Tak takhle to říkal antický nejslavnější řečník, rétor Cicero. No, tak to je taky rada i pro Petra Novotného. Přesně tak, proto jsem to říkal. Performátora, který se sám sebe miluje a obdivuje se. No a pak tam ještě také promluvili další řečníci. Saša Vondra tam promluvil. Na co jsem se teda poznamenala tady, že on už se nekamarádí s Macronem. Už ho nemá rád. Jo. A také, to byla taky zajímavá věc, vyzval všechny, aby si dali pozor na zelené melouny. Protože když se rozkrojí, tak jsou uvnitř červené. Ale konec konců byl aspoň z těch řečníků konkrétní a dotkl se konkrétních věcí, které by se měly vyřešit. Mluvil třeba o tom, že by ODS až teď bude v té vládě, takže by se měla postarat o to, aby byl konečně kolem Prahy okruh, protože v jiných zemích to mají a je to pravda, situace v Praze je skutečně tristní a všechny metropole v Evropě si to vyřešily, zatímco tady prostě jsou opravdu velké problémy. Od stavební povolení u nás jsou na tom, co se týká časové lhůty, vlastně hůř ještě než v některých afrických rozvojových státech, takže to no, jako četl, s ním souhlasím. A potom také mluvil o tom, že by měl být konečně rychlovlak na letiště a to s ním taky souhlasím, protože dostat se z Prahy na letiště, to je snad vůbec nejhorší. Opět bych srovnala třeba, já nevím, Paříž, kde všechno navazuje, Amsterdam, kde taky prostě všechno, i když teda je pravda, tam rychlovlak není, ale přece jenom je to město, které má zase jiná specifika, mají kanály, že oni do té hloubky nemůžou jít, ale mají tam i tu obslužnost skutečně dobře vyřešenou. No, takže asi k tomu Vondrovi ještě jednu věc. On závidí Polákům, že mají Trump Ford. Oni mají tu základnu. Port. Takže Trump Port. A on by si velice přál, aby tady u nás byl Air Force, Trump Air Force Base. Zkrátka, pan Promopro. Je zajímavé, že tady se řeší 50 milionů u Babiše, ale pan ministr obrany někdejší Vondra v kauze Promopro podepsal faktury firmám na vymyšlených, já nevím, asi 400 milionů korun. A to se zametlo panem Kalouskem a podobně pod koberec. A tenhle ten pan Promopro je velmi nebezpečný z jednoho prostého důvodu, protože to je evidentně agent Západu, agent CIA, který tady bude prosazovat tu amerikanizaci a proto závidí Polákům, protože Američani Poláky schramsnou. A tam v tom Mošnově, protože ono se jednalo o to, že by chtěl udělat leteckou americkou základnu v Mošnově. Jenom pro lidi ve okolí Ostravy v případě nějakého horkého konfliktu by byli první na řadě. No a pak tam taky promluvil pan Kubera a tak jako 1. ledna mi připomínal projev Babišův, taky ty socialistické projevy, tak i tady v tom případě byl u Kubery ten jeho projev
taky se vinul v této úrovni takového postsocialistického, i když mě tam teda zaujala jedna věc, a to jsem si říkala, jak vůbec se to mohl takhle dovolit říct. On si představ, že označil, protože se zřejmě krize blíží nějaká, tak on mluvil o mladých lidech, kteří si v rámci toho, že si chtějí opatřit bydlení, nezodpovědně vzali hypotéku. A já jsem si říkala, a co ti lidé mladí, když chtějí začít existovat nějak spolu, tak co mají dělat? Vždyť tady nejsou žádné startovní byty nebo nějaké bydlení, které by, když vemete, že musíte zaplatit šílené nájmy, tak vlastně je to stejné, jako když platíte hypotéku. Co ti lidé asi měli tak mladí dělat? Samozřejmě, že ty hypotéky jsou na 30 let. Tady v té šílené délce se může stát, že ti mladí lidé prostě přijdou o zaměstnání. Tak on to označil jako nezodpovědné chování. Já si myslím, že celá společnost se chová velice nezodpovědně a ti mladí dělají jenom to, co vlastně jiného nemůžou ani dělat. A abych se vrátila k Pavlovi. Můžu něco ještě říct? Ano. Děkuju. Prosím. Pan Kubera totiž vidí, jakým způsobem v jeho rodném městě, kdy 20 let primátoroval, si pořizují byty a stavějí domy jeho milovaní muslimové z Kataru, kteří žádné hypotéky mít nemusejí, protože mají ropné pole. A pan Kubera, druhý nejvyšší ústavní činitel ve republice, je podepsán za islamizací celých Teplic. Nikdo jiný než pan Kubera. A pokaždé, když tohoto člověka vidím, tak si ho představuju v tom laňtuchu pruhovaným s tou korunkou takhle na hlavě, jako vždycky byl focený s tím kroužkem Jásir Arafat. Ano. Takže, nebo Usáma. Nebo Usáma, ano. Takže pan Kubera, já mu vždycky říkám pan Jásir Kubera, protože on nemá vůbec žádný právo kritizovat poměry v České republice i jako druhý nejvyšší ústavní činitel, protože mu dávám za vinu, a nejenom já, ale všichni doslušní lidi, a hlavně v Teplicích, za islamizaci Teplic. 8,5 tisíce lidí. Tam už je. Je tam. Ano, to je 8,5 tisíce. No a abychom se vrátili ještě tedy k tomu Pavlovi Novotnému, tak Pavel Novotný k soudu velí Okamura a hádejte, co následovalo. A čteme z Parlamentních listů. Neúspěšný kandidát na prvního místopředsedu ODS Pavel Novotný si tropí žerty ze šéfa hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamury. Je pravda, že ho několikrát v tom projevu napadl. A teď tady říká, jsi koště, zvolal Novotný na šéfa SPD. Tomio Okamura ve Svobodném rádiu poslal vzkaz starostovi Řeporí Pavlu Novotnému. Má se prý připravit na soud. O voličích SPD si prý Novotný dovolil říci, že by neměli mít volební právo, čímž podle Okamury selektoval občany, podobně jako kdysi Adolf Hitler, věc proto už řeší právník. Právník již pracuje na občanskoprávní žalobě. On řekl o našich voličích, že voliči SPD by neměli mít volební právo. Necituji přesně. A tady právě jsem dostal informaci od advokátní kanceláře, že byl uražen občan, neboť Novotný selektoval občany na horší a lepší. Tak je to v podstatě jako Hitler a on je takový fašizoidní, ten pan Novotný, a tady jsme to skutečně podali. Řekl Okamura, který není jinak příznivcem trestních oznámení. Tady bude muset soud rozsuzovat, zda je adekvátní, že pan Novotný říká, že někteří občani České republiky jsou lepší lidi, někteří horší lidi, někteří mají volební právo, někteří ne. Takže tady jsme zakročili, zdůraznil Tomio Okamura, a budete si i pamatovat. Novotný si však nebral servítky a Okamurovi ostře odpověděl. V první řadě mu sdělil, že když něco říká do Svobodného rádia, je to jako
jako by mluvil do zdi a své prohlášení ještě opepřil. Říct něco ve svobodném rádiu je ekvivalentem mluvení do zdi. A Tomio Okamuro, prosím tě, ať tam právník přihodí ještě doslovně si koště vypálil. A to prosím na sjezdu ODS slíbil, že bude slušný. Tak nějak mu to nejde, chlapci. Já teda jsem přesvědčen o tom, že ty právníci, on to nebyl jeden, oni mají jich víc, právníků, SPD, jako každá politická strana v parlamentu, takže jestliže uznali, že tady je opravdu diskriminace určité části, slovní diskriminace určité části občanů, tak je to podle našich zákonů, kde se nesmí diskriminovat občani ani podle věku, ani podle barvy pleti, ani podle vyznání, ani podle politické příslušnosti, tak tady on to jasně porušil. A co se týče svobodného rádia, tak je lepší mluvit ve svobodném rádiu, tak říkajíc, já neříkám, nevím, jak to myslel do zdi, protože pan Okamura tady nemluví do zdi, ale do mikrofonu. Tak jestli si pan Novotný neumí při své opravdu vysoké inteligenci uvědomit rozdíl mezi zdí a mikrofonem, no tak je to jeho problém. A jinak, vážený pane Novotný, já vám děkuji za to, že jste nám udělal dobrou reklamu zadarmo na Parlamentních listech. Díky, Pavle, já se připojuji. Jinak, prosím vás, já osobně o tom Pavlovi Novotný nerad mluvím, protože já jsem kdysi prohlásil, že já se neumím bavit s blbci. A on nic jiného není. No, tak je to pravda. A teď se podíváme tedy na další zprávu. Už toho necháme. Už nás opravdu nezajímá. Takže se podíváme do Vejprt. 8 lidí přišlo o život. Hrozná tragédie, reaguje Babiš. V neděli ráno došlo k požáru ve Vejprtech na Chomutovsku. 8 lidí přišlo o život, 30 se jich podařilo zachránit. 3 osoby byly těžce zraněny a 1 středně těžce. Hasiči požár uhasili. V záchranné službě Ústeckého kraje původně informovali, že hořel domov důchodců, ale ředitel městské správy sociálních služeb Vejprty Viktor Koláček upřesnil, že jde o domov pro zdravotně postižené. Kvůli incidentu záchranná služba vyhlásila mimořádnou situaci. Uvádí se, že požár byl na operační středisko nahlášen ve 4:49. Na místě zasahují hasiči, policejní důstojníci a 7 zdravotníků. Zdravotnických posádek, včetně 2 německých. Na místě jsou i zdravotníci z Karlovarského kraje. Nepříznivé počasí neumožnilo, aby mohl zasahovat vrtulník. Podle mluvčího záchranné služby Ústeckého kraje Prokopa Voleníka byli všichni obyvatelé domova pro zdravotně postižené evakuováni. Některé osoby utrpěly lehká zranění. Mezi mrtvými a zraněnými není nikdo z pracovníků domova. Mezi těmi lehce zraněnými byl jeden policista, který se nadýchal kouře, odjel na kontrolní vyšetření, sdělil Voleník. Na zprávy reagoval premiér Andrej Babiš, ten označil incident za hroznou tragédii a vyjádřil svou soustrast pozůstalým. Premiér také projednal situaci s policejním prezidentem a velitelem hasičů. Cituji, hrozná tragédie ve Vejprtech v domově důchodců, je mi to moc líto a chtěl bych vyjádřit nejhlubší soustrast všem pozůstalým. Mluvil jsem s policejním prezidentem a velitelem hasičů. Ti dělají maximum, sdělil Babiš na sociálních sítích. Později Babiš dorazil na místo požáru. Jsem přišel hlavně, abych vyjádřil solidaritu naší vlády a se dozvěděl, co se stalo a co je potřeba udělat, abychom zabránili takovým tragédiím, sdělil Babiš. Svou soustrast pozůstalým vyjádřil i ministr vnitra Jan Hamáček, který také ujistil, že příčiny požáru budou řádně vyšetřeny. Dodal, že na místo zamířil generální ředitel hasičského záchranného sboru Drahoslav Ryba. On to nebyl domov důchodců, za prvé to byl domov pro mentálně postižené lidi a podle slov starostky... S kombinovanými vadami. Podle slov starostky Vejprt, myslím, že se jmenuje Godanová, tak tam byli mnozí z těch klientů, jak se dneska říká, tak byli z duševní úrovní na mezi 7 až 12 lety dětskými a přesto tito lidé mohli u sebe mít
třeba, protože někteří z nich kouřili, tak mohli mít sirky a zapalovače. A už se několikrát je přes den ti pracovníci chytli, jak tam chtějí rozdělat si ohníček. A paní starostka tam tvrdí, že jim neukládá zákon možnost dělat prohlídky těch pacientů, kteří znova těch říkám... Chovanců tam. Chovanců, klientů, protože chovanec se nesmí říct, jo, protože to byl bývalý ministr vnitra, tak od té doby se nesmí říkat chovanec pro tyhle ty mentálně postižený. Oni to říkají klienti. Takže kdyby ten zákon byl podle starostky, že by je mohli ty pracovníci prošacovat, no tak by jim ty prostě zkontrolovat. Ano, ono se jim řekla doslova šacovat. Tak, že by je mohli tomuto neštěstí zabránit. A další věc, ti pracovníci, kteří v těch domovech pro tyhle ty opravdu mentálně hodně zaostalé lidi nebo postižené lidi, tak mají velmi náročnou práci. Já to vím, já jsem do takového domova, co by novinář často docházel, tak vím, jak je to velice těžké, tak oni tam mají nesmírně náročnou práci, jsou velmi špatně ohodnoceni a teď se už museli dosáhnout vejprty, tedy radnice, k tomu, že dováží kvalifikované ošetřovatele z Ukrajiny. Ano. A tam je samozřejmě jazyková bariéra a tak dále. Z toho, co já jsem četla, tak vyplývalo, že o ty lidi se tam starali nějací rodinní příslušníci a obec, která zřejmě zajišťovala ty pracovníky tak, jak si o tom mluvil, protože obec je povinná. Tam vlastně ministerstvo zdravotnictví, nebo ty vůbec na to nemají vliv. Tohle hodili vlastně na bedra obecních úřadů, tak, aby se teda postarali v tomhle směru stát, obecní úřad. Jinak, oni na to dostávají dotace. Zdravotnictví, ale hlavně, Vladimíre, vem si to, že tam nebyli žádní ti ošetřovatelé nebo nikdo, protože tam ani být nemohli. Oni tam dochází na chviličku. Ti lidé si tam de facto mohou dělat, co chtějí. Tam je spíše taková namátková kontrola. Říkali, že už několikrát vlastně zachytili to, že si dělali ohníčky, ale v místech, kde tedy... to stačili nějakým způsobem uhlídat, jo, a uhasit. Ne, je to jinak. Oni tam jsou stálí pracovníci, kteří tam slouží přes den a starají se o ty děti. Někteří z těch klientů mají tu výhodu, že se za něm o ně dojíždějí a docházejí starat rodinní příslušníci, ale ne ke všem. Hlavní práce je na těch pracovnících toho městského úřadu, kteří tam pracují. Protože ona tam jasně říkala k některým, že tam dojíždějí ty pracovníci. Nicméně žádný člověk, který tam přijde jako rodinný příslušník toho klienta, nemůže zasahovat do systémové práce toho úřadu. Oni tam chodí jako na návštěvu, přijdeš doktorovi a postarají se, umejou a tak dále. Ale nemůžou dělat nic jiného. Tady by opravdu, a já jsem o tom přesvědčen, stačilo, aby byl změněn zákon, protože dneska se dělá všechno pro ty nemocné, i když je to k jejich škodě, aby opravdu ti pracovníci mohli dělat ty prohlídky a nenechávat u nich sirky, zapalovače a podobně, aby tam nemohli si dělat ten ohníček. Ti lidé se pohybují naprosto bez dozoru. No jistě. Ty si dělají, co chtějí a vzhledem tomu, že mají IQ 12-letých dětí, tak prostě jsou to dospělé děti. No jistě. Které nemohou být bez nějakého dozoru, ale ten dozor je tam minimální a je to teďka taková, jak bych řekla, móda, není to móda, ale bylo to tak okleštěné. Je to nesmysl. Je to naprostý nesmysl. Je to přesně nesmysl. Tak, jako to se řekl. A uvedu příklad. Méně všechny tyhle ty ústavy pro tyhle ty mentálně postižené lidi, tak měli omezovat nějakým nařízením vládním svoji činnost a dávat těm lidem
takzvané chráněné bydlení. A konkrétně případ, u kterého jsem byl, protože se to stalo u nás, že dvě takovéto velmi mentálně postižené ženy byly v tom chráněném bydlení, které sice tam chodí ty pracovníci přes den, ale v noci tam zapálili taky. V noci. No, já jsem právě chtěla, aby, protože ten případ znám. Naštěstí si toho všimli, že se tam kouří, naštěstí se toho všimli ti sousedi, tak to zachránili, že tam nepřišel nikdo k úhoně a ten požár byl v podstatě jenom na podlaze jedné místnosti a chytli nějaký záclony a takovýhle, takže nevznikly ani velké škody. Ale zase, je to norma Evropské unie, pitomé Evropské unie, nesmyslná, že tyhle ty lidi jsou diskriminováni tím, že jsou v ústavech a že by měli být v těch chráněných bytech a to není to nic jiného, než že to je zbavení se odpovědnosti státu za tyto lidi a házení to na ty jednotlivé radnice, na ta jednotlivá města. Je to nesmysl. A týká se to celé České republiky. Týká se to celé Evropské unie. Tak. Takže doufejme. Nedávno, ale já myslím, že asi jsme si viděli, z toho nikdo nevyvodí. V Anglii vyhořel, podobně vyhořel dům těch mentálně postižených, chráněný bydlení. A zapálili tam barák a zahynulo tam spoustu lidí. Nic jiného než nesmysl Evropské unie. Teď se bude vyšetřovat konání hasičů a tak dále. No a prostě jinak hasiči nesmysl. Tam byli od toho, kdy jim to bylo nahlášené během 10 minut, což je velice krátká dojezdová doba. Tak a podíváme se na další zprávu a pojedeme do Lidic. Česká televize se nechce omluvit za bulvární reportáž, která poplivala památku Lidic. Zoufalé lidické děti bojují za památku 340 popravených. Ministr Zaorálek poslal kytičku a bonbony. Nevídaná situace. Delegace obce Lidice opouští při vzpomínkové akci sál na protest proti reportáži České televize. V sále se právě chystal řečnit historik, s ním Česká televize na bulvárně pomluvačné reportáži spolupracovala. Mladý historik Vojtěch Kincl, jemu 36 let, v reportáži pořadu Reportéři ČR tvrdil... No, tak je to špatně napsané. Je to špatně, Reportéři ČT, to je pořad Marka Wollnera. Reportéři, tedy ČT, opravíme to, tvrdil, že matka nejznámější lidické ženy paní Marie Šupíkové byla udavačka. Jeho verze je fackou památce 340 obětí lidického masakru. Pokud by to měl doložené, bylo by třeba to vzít vážně, ale... Pro své skandální tvrzení nemá pan Kincl žádné důkazy. Otázkou je, proč se na tomto historickém podvodu, ať vědomně či nevědomně, podílela Česká televize. Opuštění sálu od přeživších dětí lidického masakru je zatím posledním z řady zoufalých pokusů, jak se domoci spravedlnosti. Obec Lidice, tedy paní Šupíková, psala prezidentovi Zemanovi, premiérovi Babišovi a dalším ústavním činitelům zatím bez výsledku. Žádné nezvratné důkazy o tom, že matka paní Šupíkové udala židovku žijící v Lidicích nejsou. Tvrzení historika Kincla je zřejmě uměle vytvořenou realitou. Říká respektovaný historik Vojtěch Šustek, který byl požádán obcí Lidice o prošetření závěru pana Kincla a učinil tak opravdu důkladně. Kinclova konstrukce o lidické ženě, udavačce, stojí a padá se zápisem v místní četnické kronice, který je ovšem vysoce nevěrohodný. K zápisu došlo až po válce, kdy byli četníci hnáni k odpovědnosti za spolupráci s německými okupanty. Je velmi pravděpodobné, že dotyčný četník si obsah zápisu vymyslel, aby unikl spravedlnosti, míní historik Šustek. Nabízí se otázka, proč by historik Kincl lhal. Odpověď na první otázku je na snadě. Obec Lidice a skupina tzv. Lidických dětí, tedy těch, které přežili lidický masakr, jsou v těžkém sporu s příspěvkovou organizací, která je má zastupovat, s takzvaným památníkem Lidice. Historik Kincl s památníkem Lidice dlouhodobě spolupracuje.
Vlastně z toho běhá mráz po zádech a jedinou útěchou budíš naděje, že si Kincl myslel, že nelže, neboli to celé jen nafoukl nevědomně. Prostě si všechno jen dostatečně neověřil. Jeho tvrzení je však natolik obludné, že by na závěrech historika Šusteka měla být okamžitá omluva, měla by od něj přijít. Co na to ministr kultury Lubomír Zaorálek, jehož ministerstvo platí provoz památníku Lidice ze státního rozpočtu a jednak z různých fondů, mimo jiné napojených na Německo? Otázník. Ministr by měl asi udělat v organizaci památník Lidice hloubkovou kontrolu, protože tam zjevně straší. Řeklo by se, ale kde pak ministr kultury Lubomír Zaorálek se k problému postavil tak, že přeživším z Lidic poslal kytičku a bomboniéru. A teď proč to odvysílali? Druhá otázka je také důležitá. Proč Česká televize tento na první pohled bulvární výplod vůbec odvysílala? Výmluvu si lze snadno domyslet. Prostě jsme uvěřili historikovi, tato výmluva je chabá. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, na kterou se Lidice obrátili, se kauzou odmítla zabývat, že prý jde o problém historiků. To ovšem není pravda. Reportáž České televize vykazovala několik základních nedostatků, například ten, že nebyl dán prostor druhé straně, což platí v tomto případě dvojnásob, když víme, že motivem tvrzení historika Kincla může být spor. Druhá strana odmítá Pokud druhá strana odmítla, neměla být reportáž vůbec odvysílána. Kauza Lidic ovšem není o tom, že nějaký blázen tvrdí, že je převtělením císaře pána, tak to odvysíláme, když to tvrdí. Lidice jsou zcela zásadním momentem k paměti národa, který nelze odbít jen nějakým plivancem. Četli jsme z portálu Argumenty Fakta. Takže jenom Lidice mají své město ve Španělsku, své jméno mají ve Spojených státech a dalších státech na počest masakru Lidicích si ty... Na paměť si ta města vzala jméno Lidice. To, já jsem to také četl a já se domnívám, že největší problém je v současném přepisování dějin. Nic jiného v tom není. Proč se vracíme takhle dlouho, 80 let, 75 let, 80 starým záležitostem? Proč neřešíme jiné důležitější věci? No právě z tohoto důvodu. My potřebujeme pod vedením 4. německo-francouzské říše evropské změnit dějiny, aby se další generace už nedozvěděli pravdu o nacismu, o německém fanatismu a o tom, co všechno Němci, ne nacisté, Němci, za druhé světové války způsobili, kolik 50 milionů lidí zemřelo díky nim. A to nebyli nacisté, to byli Němci, protože v těch jednotkách těch speciálních Einsatzgruppe nebyli jenom členové NSDAP, byli tam i řadoví vojáci, kteří nebyli nacisté. Nacista byl pouze člen NSDAP, Nacionálně demokratické práce, socialistické práce, nebo tak nějak, já bych to přeložil, je to zbytečný. Byli tam i lidi, kteří nebyli nacisté, ale byli to Němci. A dneska se furt hovoří, že ta zvěrstva dělali nacisté, ale nikoliv Němci. Je to lež, protože těch členů NSDAP bylo v těch armádách méně než těch nenacistů. A i ti dělali tato zvěrstva. A byli to i vojáci, kteří vraždili v Horákově statku Lidické muže a chlapce. Byli to ti dozorci, kteří v podstatě mučili a trápili Lidické ženy. Byli to i německé rodiny, které převychovávali Lidické děti k nacistické budoucnosti. Ale to byli Němci. A teď se tady
opravdu snaží překrucovat dějiny a nejenom v případě Lidic. To je jedna věc. A druhá věc, to, co dělá současné vedení památníku Lidice, tak to by zasloužilo být před norimberským procesem. Ano, protože aby výsměchem je, aby v hale takového památníku visel obraz SS-áka. Jako vzpomeň si ještě v létě, když tam chtěli položit věnce noční vlci, tak tam došlo taky k incidentu. No, ano, nesměli. Tam nějací, když to tak řeknu, mladí cucáci, tam opravdu velice škodí. A tady ten historik Kincel, který mu je 36, tak to přesně odpovídá tomu, co se tam děje. A tímto oni otevírají Overtonovo okno zcela úmyslně, protože za touto organizací víme, že jsou i německé peníze. Takže je to prostě, kdo mě platí, tomu budu pomáhat. Je to neskutečné, jinak ten portál tam zveřejnil také fotografii, kterou my jsme tady viděli, protože jsme měli známou paní Blatníkovou, která je pamětnice, která bydlela hned ve vedlejší vesnice. A viděla. Já jsem viděla tu fotku, ukazovala mi. To jsou tak krásné děti, které tam jsou v té první řadě úplně dole. Jsou kluci a ten druhý zleva. Já říkám, to je tak krásný kluk, jako co se s ním stalo? Ona říká, ten byl taky zastřelený hned. Takže to jsou šílené tragédie. Paní Blahníková tam chodila do školy. Naštěstí ona byla z vedlejší vesnice. Jinak už jsme s ní tady ani nemluvili. Takže je to něco hrozného, co se děje. Podíváme. A zase na druhou stranu paní Blahníková nám říkala, že zažila a viděla, když viděl ten masakr těch lidí, ili malých, mladých kluků, 15-letých, když jeden to tam příslušník, když to urovnávali, viděl tam dětskou ručku, takže se tam jeden, byl to prý Rakušan, ten voják toho německého Wehrmachtu, že se tam na tom poli přímo zastřelil. Že to nedokázal se s tím vyrovnat. Takže i mezi nimi byli slušní lidé, ale bylo jich málo. Podíváme se na další zprávu. Ano. Spoura v Europarlamentu, šokující video tady je. Poslanci se vzepřeli zákazu vlajek. To nejsou reklamní předměty. Bučení a volání hamba. Předsedkyně ztratila zábrany a přišla do němčiny. Čtvrtá říše už trestá své odpůrce. V otevřenou spouru přechází situace v Evropském parlamentu, jehož předseda zakázal poslancům mít na stolcích vlaječky státu, který zastupují. V čele spoury jsou poslanci Velké Británie, Itálie a Francie. Basu drží i někteří čeští. Německému vedení Nové Evropy se situace vymyká z ruky. Tak byla to frakce ID, které jsou zastoupeni i SPďáci. Pokud já mám informace, tak naši dva europoslanci byli i poslanci, tedy pan doktor David a generál Hynek Blaško, byli první z ID, první, kteří si tam tu vlaječku dali, a protože tam měli dvě vlaječky, ale uklizečka jeden večer, jeden pan David si vzal sebou a ten, tam jedna tam zůstala a uklizečka ji sebrala a vyhodila, tak proto si dali tu jednu vlaječku mezi sebe. A teprve potom se toho jakoby chytli ostatní poslanci ID a tam vystoupil italský představitel Zanini, který protestoval. Jo, takhle, Sassoli je předseda. Sassoli to je předseda Evropského parlamentu a z jeho dílny to je. Vzešlo. A je to proč? No, tady jsme z toho jasně viděli, o co Evropský unii jde. Zničit symboly jednotlivých členských států Evropské unie a změnit je na pouhé gubernie bez státní suverenity, bez státních hranic, bez vlastního rozpočtu, právního řádu, udělat zkrátka Spojené státy evropské. To je účel. A nejvíc mě fascinuje, a to je ještě k tomu, jak se probíral Babišův problém, střetu zájmu. Manžel paní Ursuly von der Leyen dostal od Evropské unie přes 400 milionů korun dotace. A přitom mu to zajišťovala jeho manželka.
A tam není žádný střet zájmu. Ne, to je o tom, jak jsi mluvil, uzákonění korupce. Přesně tak. V Evropském parlamentu. Takže tady se to projednává u Babiše, u České republiky, ale Ursula von der Leyen, jak píší někteří, pan na protiproudu píše Ursula Leyenová, tak tam to je v pořádku. A tam se jednalo o 400 milionů korun. Nic se neděje. Jsou tam samý charaktery. Ne, ne. Musíme, opravdu musíme usilovat ve volbách volit ty strany, které mají jasně specifikované vystoupení z Evropské unie. A bohužel k těmto stranám nemůžu počítat ani Trikoloru, protože pan Václav Klaus opakovaně mladší prohlásil, že bez Evropské unie si neumí představit život České republiky. Takže ani Trikolora, to znamená symbol vlastenectví Trikolora, tak není pro vystoupení z Evropské unie, ale je pro začlenění do toho evropského superstátu pod velením Německa. Čtvrté říše. Zřejmě chce Klaus, Václav Klaus mladší, oslovit volební elektorát strany ODS, protože to mají vlastně společné. Takže já vidím, že míří i tímto směrem na svůj bývalý domovský přístav ODS a jeho voliče. Podíváme se na další zprávu. Erdogan zkritizoval Řecko za jednání s Haftárem o Libii. Turecký prezident Tayyip Erdogan prohlásil, že se Řecko nezachovalo správně, když pozvalo na jednání do Aten hlavu libijské národní armády Khalifu Haftára. Řecký úředník sdělil předtím novinářům, že Haftar nazval na jednání s řeckým premiérem Kyriakosem Mitsotakisem zahraniční zásah, a to jak vojenský, tak politický, do libijských záležitostí za kontraproduktivní a odsoudil aktivity Turecka a jeho podepsání dohody s vládou národní jednoty v Libii Fayze Sarrace. Německo nepozvalo Řecko na konferenci o Libii, právě která se konala teďka 19. tedy dnes, proto je znepokojeno. Haftar nemá legitimitu, kdežto Sarrace uznal svět. Haftara pozvali do Řecka a měl tam jednání. Mluvil jsem s Mitsotakisem o tom, že nejedná správně. Jejich jednání s Haftarem nemají žádnou hodnotu, řekl Erdogan novinářům před odletem do Berlína na konferenci o Libii. Německo oficiálně oznámilo v úterý uspořádání konference na dnešní den v Berlíně pro urovnání situace v Libii, na kterou byli pozváni zástupce Ruska, USA, Turecka, Egypta, Evropské unie, OSN a některých dalších zemí. Sarrace a Haftar prohlásili, že se zúčastní berlínské konference. Tato konference se koná po moskevských jednáních o Libii za účasti zástupců Ruské federace a Turecka. Haftar opustil Moskvu bez podepsání dohody o příměří s tripoliskou vládou Sarrace. Delegace libijské prozatímní vlády dohodu podepsala, po čemž se vydala do Istanbulu. Erdogan a Sarrace, hlava libijské prozatímní armády, která kontroluje pouze část země, Tripolis, kousek Tripolisu. Podepsali koncem listopadu 2019 memoranda o spolupráci ve vojenské sféře a o vzájemném porozumění v otázce mořských zón, což vyvolalo odsouzení v regionu. Po schválení 2. ledna tureckým parlamentem poskytnutí vojenské pomoci Libii učinila Ankara 6. ledna prohlášení, že vyslala vojáky na podporu Sarrace. Po svržení a vraždě libijského předáka Muhammada Kadáfího v roce 2011 Libie prakticky přestala existovat jako jednotný stát. Takže je tam dvojvládí, na východě zasedá lidem zvolený parlament a na západě v hlavním městě Tripolisu vláda národní jednoty sformovaná za podpory OSN a Evropské unie. A hlavně za podpory amerických zbraní a vojáků. Je to zase paradox. Tu vládu v tom Tripolisu, mimochodem jedná se o to, že ona sídlí v hotelu a ovládá asi čtvrť velkou, jako jsou Vinohrady. Jinak i ten zbytek Tripolisu je pro Haftára.
tak tuto vládu, kterou nikdy nikdo nevolil, byla dosazená těma okupantama, který to tam všechno rozvířili. A uznána Evropskou unii a OSN. Uznali stejně jako Guaidoa, kdysi ve Venezuele za prezidenta, mnohé státy světa, včetně OSN. A tady vidíme, nedivme se, OSN sídlí ve Spojených státech, Spojené státy hradí OSN 60% nákladů, no tak dělá všechno proto, aby si svý peníze od Spojených států zasloužili. Vláda v Tripolisu je výsměchem všech Libijců. A sympatické na Haftárovi je to, že on, pokud by se mu podařilo zvítězit, aby celé Libii, takže by prý zamezil z libijských přístavů ten exodus těch uprchlíků. To je jedna věc. A druhá věc, já se mu vůbec nedivím, že to v Moskvě nepodepsal, protože oni mu tam nutili to, aby on podepsal a vrátil se do míst před rokem, ze kterých vyšel dobývat od islámského státu a od těch džihadistů a od těch teroristů zbytek svého území, tak to by bym podepsal akorát idiot tohleto. Navíc je na takových pozicích, že by byl skutečně slabým vůdcem, kdyby to podepsal. Ne, to by nepodepsal nikdo. Navíc, jak si správně řekla, Haftara tam volí lid. Když to tu tripoliskou vládu, já nevím, jak se jmenuje, ani to neznám to jméno, tak toho tam nikdo ani pořádně nezná. To je loutková vláda, říkám, velké jako Vinohrady a nic tlačí víc. Se na to, aby se situace nějakým způsobem ukončila nebo aby se sklidnila, protože v současné době jsou zavřené kohoutky od ropovodů a to ovládala právě ta vláda v Tripolisu a teď teda se netěží a to znamená, že všechny strany, že chtějí, aby penízky, které z toho plynuly, tak aby zase se ten tok obnovil a tlačí na to, aby se to urychlilo, protože na té ropě je závislých více států. Takže hlavně na to, jestli jsou závislí, na to oni kašlou. Hlavně se jim jedná o prachy pro Američany. No tak... Takže to přeprodávali. Já jenom tak jsem připomněl. A co se týče Erdogana? Erdogan pomalu, postupně realizuje svůj sen o znovu vytvoření obrovské osmanské říše a hlavně se zbavil džihadistů Sulejmana a dělá všechno proto a oni mu to všichni umožňují, včetně Evropské unie. Teď jsme připomněl Hillary Clintonovou, která řekla, přišel jsem, viděl jsem, zemřel. Bylo to o tom, jak Američan vtrhnul do Libie. Do Libie. Tak a protože my máme už konec dnešního vysílání, tak tady mám ještě takovou na odlehčení zprávičku pro vás, pro všechny, kteří chcete být zdraví a dožít se vysokého věku. Zakladatel Institutu transformační medicíny Lawrence J. Ellison z Univerzity z Jižní Kalifornie David August řekl na shromáždění Zdravá Moskva, což byla akce, co je třeba udělat pro zachování zdraví a dlouhověkosti, informuje o tom webová stránka Metropolitního zdravotnického úřadu. Doktor Davis August je jedním z předních světových lékařů a průkopníkem biomedicínského výzkumu, světový lídr v nových technologických přístupech k personalizované zdravotní péči, se nachází na vedoucích pozicích na Světovém ekonomickém fóru a dalších prestižních organizací, také přispívá k práci CBS News, je autorem bestsellerů podle The New York Times s názvem Pravidla zdravého a dlouhého života a krátký průvodce dlouhým životem. Tak co tedy dělat? Za prvé nekuřte. Jeste pouze přírodní potraviny. Odhoďte vitamíny a doplňky. Omezte se pouze na aspirín. Nezapomeňte na očkování, včetně chřipky. A co je důležité, nezůstávejte sami a u večeře si dejte sklenici dobrého vína, řekl lékař.
A jinak doporučuje skončit práci nejméně 2 hodiny před spaním, aby nedošlo k přetížení mozku, navyknout tělo na režim dne a zajistit si pohodlné a klidné místo na spaní. Na režim noci by tady asi mělo být místo dne. No a pak tedy doporučuje tělesnou aktivitu a také připomněl, že mozek také potřebuje zátěž a řešení složitých problémů. Takže vážení a milí posluchači, to byl návod od pana Auguse na dlouhověkost. Hlavně se všichni nechte očkovat proti chřipce. Protože podle mých informací od lékařů, a to není jenom paní Leková, ale i další lékaři, konkrétně mého praktického lékaře a kamaráda, takže se vždycky dělá sérum nebo vakcína proti chřipce, která proběhla. A už se nebude opakovat nikdy. Ta chřipka už se nikdy nebude opakovat, takže v podstatě vy se očkujete proti něčemu, čemu jste buď unikli nebo už prodělali, ale nezabrání vám to dostat chřipku té nové zmutované verze i příště. Očkování proti chřipce je naprostý nesmysl. Ale testuješ, co tělo vydrží. Vydrží, přesně tak. A hlavně vyděláváš ohromně veliké peníze farmaceutické lobby. Tak, tak. Takže vážení a milí posluchači, od nás ze studia Beta je to dneska všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne. Doporučujeme vám také, až skončí tato relace, nekorektní fejeton od Ivana Votavy, který na vás čeká. Přejeme vám, abyste se dobře vyspinkali a zítra nezapomeňte vykročit tou správnou nohou. Nevím, jestli to levá nebo pravá, Vladimíre. Co ty myslíš, teda je ta pravá? Já bych radil, aby ti lidé z té postele vykročili šťastně tou krajní nohou. No to je vůbec nejlepší. Tak jo, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Těšíme se a to je všechno. Dobrou noc.